Vítám vás při sérii podcastů na téma Výchova dětí ve víře, které vám připravilo pastorační středisko při biskupství Českobudějovickém. Podcast vznikl jako podpora rodičů v křesťanské výchově jejich dětí, jak slíbili při jejich křtu. Použili jsme texty z časopisu Nové město, ve kterém se tomuto tématu věnovali nejrůznější odborníci. čtvrtý díl je vzat z časopisu Nové město číslo 12 lomeno 2013 a je nazvaný Chlapeček nebo Holčička. Výchova dětí je zároveň výchovou rodičů. Aby byli dobrými vychovateli, učí se bránit vlastnímu sobectví, překračovat svá omezení, hledat poučení. Učí se lásce, která dítě nevlastní. Ale rozpoznává v něm dar. Vidí jeho jedinečnost a přemýšlí o nezaměnitelné roli, kterou má ve světě dobře sehrát. Poslechněme si psycholožku doktorku Ilonu Španělovou. Přijmout danou sexualitu Jedním z prvních cílů sexuální výchovy je pomoci dítěti přijmout jeho vlastní sexualitu. Její přijetí dětem velmi usnadní, když rodiče mají jasnou vlastní sexuální identitu a bezvýhradně přijímají i sexualitu svého dítěte. Ve většině případů přijímají rodiče narození dítěte s radostí bez ohledu na jeho pohlaví. Někdy se však může stát, že jejich preference byla tak silná, že její nesplnění přijímají neradi a i to dávají najevo. Pokud je pro rodiče těžké přijmout pohlaví svého dítěte, je velmi vhodné, aby o tom mezi sebou, po případě s odborníkem, mluvili, zkusili pojmenovat důvod, proč dítě obtížně přijímají, a hledali z tohoto stavu východisko. Prioritou je vždy zdravý vývoj dítěte a rodiče by si měli uvědomit jeho křehkost a možnost pokřivení. Budování sexuální identity. Budování sexuální identity začíná ve třech až čtyřech letech a v šesti až sedmi letech je již téměř hotové. V dospívání se jen zdokonaluje a zpracovává. Stane se, že už u malého dítěte pozorujeme nějaké nesrovnalosti týkající se jeho identity. V takových případech je vždy dobré se obrátit na odborníky. V prvních letech života dítěte hrají zvlášť důležitou roli oba rodiče, protože dítě tíhne k identifikaci s rodičovským vzorem stejného pohlaví. Oba rodiče mají za úkol být obrazem sexuality dítěte a potvrzovat ji. Velmi důležité je vyzvedávat a chválit projevy dítěte přiměřené jeho pohlaví. Například pochválit dceru za to, že se nám moc líbí její copánky, že jí to moc sluší, má krásné triko, upekla s mámou výborný koláč pochválit syna, že se mu pěkně podařilo postavit vysoký jeřáb, poděkovat mu za to, že podržel mámě dveře, když šla do domu, že nasekal dřevo. Riziková situace nastává například tehdy, je otec fyzicky sice přítomný, ale nedokáže se synem vybudovat konstruktivní vztah. Například agresivní otec nebo otec ve stínu matky. Obráceně to též platí i pro matku. Jedná-li se o syna, hraje matka velmi důležitou roli. Problematické může být, je matka na dítě nezdravě upnutá, například díky vlastní úzkostnosti, obavám, že si dítě ublíží, onemocní, přestane mít matku rádo a podobně. Dalším úskalím může být, jestliže žena prožívá problematický vztah s manželem a cítí vůči němu pohrdání, hněv a zášť není dobré brání tím budování vztahu syna s otcem. Obecně platí, že pro dítě je důležité harmonické rodinné prostředí. Oba rodiče proto mají pěstovat vzájemný vztah a to i tehdy není-li to zrovna snadné. Někdy se stává, že se z nejrůznějších důvodů stará o děti jen jeden rodič. I když jeho situace není lehká, je třeba si uvědomit, že v každém člověku jsou netušené rezervy, které láska dokáže plně aktivovat. Musí to však být velká láska, která nezlehčuje tíhu situace, ale umí se na ní dívat s optimismem. Takto může být rodič postupně schopen milovat takovým srdcem, jaké má Bůh, tedy láskou, která dokáže spojit rysy otcovství a mateřství. Skutečná láska je totiž vždy tvůrčí. A najde příležitosti, aby do života dítěte vstoupily vzory jeho pohlaví. Z okruhu rodiny, přátel, církve, volnočasových aktivit. Jak při výchově postupovat? K získání dobré sexuální identity je velmi důležité, aby dítě cítilo ze strany rodiče stejného pohlaví tři věci: lásku, pozornost a potvrzení. Děti, které se setkávají s nezájmem, Odmítáním a zanedbáváním se od rodičů distancují a touží se jim nepodobat. První láska nesmí nést patologické rysy: dítě jako hračka, dítě jako projekt našich ambicí. Druhá pozornost znamená věnovat se dítěti, snažit se odpovídat na jeho potřeby a nevyslovená přání, na skryté otázky. Na všechno, co může napomáhat jeho vývoji. Vnímat jeho růst a s tím spojenou proměnu, stát za ním, být na jeho straně. Snažit se s ním trávit co nejvíce času, najít příležitost a dělat něco pouze s ním, i když má další sourozence. Každé dítě by mělo zakusit, že je osobně milováno jedinečnou a výlučnou láskou. V dnešní době jistě není jednoduché najít čas, který můžeme dítěti věnovat. Někdy se uchylujeme k tvrzení, že je důležitější, jak dobře s ním společný čas prožijeme, než jak bude dlouhý. To je samozřejmě pravda, protože s dětmi můžeme trávit spoustu času, aniž bychom s nimi skutečně byli. Přesto ale platí, že jsou některá období, v nich je třeba s dítětem opravdu trávit více času. Tehdy je nutné udělat všechno proto, abychom si ho našli. Velmi zajímavě o tom píše Galimberti. Čas bohužel není jen o jeho náplni, ale i o jeho délce, o čase. V něm se mohou dělat věci společně, může se sledovat vývoj dítěte, odhalovat problémy. Budovat základy důvěry, kvůli které tu rodiče jsou. Ideologie trhu na nás útočí svými nabídkami a ponouká nás k tomu vydávat za nezávislost a samostatnost dětí to, čemu se ještě nedávno říkalo jejich zanedbávání. Potvrzení je další důležité slovo. Neznamená to schvalovat všechno, co dítě dělá, ale oceňovat to, co dělá dobrého krásného. Především to znamená dát mu pocítit, že i navzdory jeho případným chybám ho rodiče mají rádi takové, jaké je. Potvrzení ze strany rodičů je důležité nejen pro rozvoj sexuální identity, ale také proto, že tato identita odvisí od pocitu jistoty, který je úhelným kamenem dobrého sebevědomí a víry ve vlastní schopnosti. Otec, který podporuje syna v tom, pro co se rozhodl a povzbuzuje ho, aby šel za svými cíly, mu pomáhá budovat sebejistotu, dodává mu sílu a energii. Mnohdy se bohužel výchova zakládá na nevědomém a mnohdy nevyhřčeném principu. Když budeš poslušný a půjde ti to ve škole, budu tě mít ještě raději. Dokonce i náboženská výchova je někdy založena na stejném principu. Když se chováš dobře, Bůh tě má rád. Když se nechováš dobře, pak tě rád nemá. Bůh je ale láska a miluje nás takové, jací jsme, a ne takové, jací bychom mohli být. Jeho láska nezávisí na našem chování. Taková by měla být i láska rodičů k dětem. I když jsou nuceni uložit trest, Mělo by dítě vnímat, že trest není výsledkem hněvu nebo pohrdání, ale lásky, neměné lásky. Sebeúcta. Jedině taková láska, která dává důvěru, klid a jistotu, že jsme skutečně milováni, může vést k tomu, abychom ze sebe vydali to nejlepší, co se v nás skrývá. Boží láska nás také přijímá takové, jací jsme ale přitom nás vede k tomu, abychom na sobě stále pracovali a šli ku předu. Tato důvěra, zvláště pokud je plodem lásky, pozornosti a potvrzení ze strany rodiče téhož pohlaví, usnadňuje dítěti rozvoj jeho sexuální identity a zároveň zdravé sebeúcty, která je také základem fungujícího párového vztahu. Čím více sebe důvěry totiž máme, tím jsme schopnější darovat se nezištně a od druhého nic nečekat začínat znovu pohádce jako první, nebýt závislý na pohlazení nebo obětí druhého. Někdy je to právě chybějící sebeúcta, jež vede ve vztahu k přehnaným a nereálným očekáváním, která podrývají důvěru a úctu k partnerovi. Sebevědomí, sebeúcta nebo sebedůvěra má velkou souvislost s pokorou, Člověk, který je sebevědomý, se nebojí pustit i do věcí, které mu nejdou dobře. Umí také přiznat chybu, omluvit se za ní druhému a nestrácet víru v to, že se to příště může podařit lépe. Nebojí se požádat o pomoc druhého člověka. Dnes jsme slyšeli čtvrtý díl z cyklu Výchova dětí ve víře s názvem Chlapeček nebo holčička. V příštím díle. Se můžeme těšit na téma dítě v novorozeneckém období.